Tohle pro Ditu. Ale chce to určitě. Jo, super. Takže jestli bych ti ukázal a šla by za ním. No, no, tak báječně. Ale jinak od tebe se nic neprodá a všichni koukají bohatek. No. Aha, jo, v pohodě, tak ten takový pokus. Ale FT má úspěch. To je báječný. Já nevím, co to znamená. To je od dvě věcí, kde jsem to slyšel. Jedno paníny se vším? No, všem. A se vším říkáš? A chceš s mamou nebo světlou bagetu? S mamou. Dáš i jedno pro Vejlu, prosím. Taky světlo. S pozdím sírem. Taky světlo. No. No super, jo, anebo úplně do ty zelněčky mě, kdo vůbec nevěděl, že to nechceš. Kolik chceš? Já chci 30 Kč. No, pravda. Děkuji. No teda. Thank you.
Vydrží to podle mě, hele, když to, kdybyste dali do ledničky, tak i do příštího roku. No, jasně, ale to vymažete. Ahoj, kameraman. Jak se máme? The king of kings and the lord of lords sit upon his throne and he rules us all. Looking to the book of life and you will see that he rules us all. That he rules us all. Jet is the land. Thank you.
nefunguje to vůbec. 10 000 v Háji. To bude dobrý, Vítě to spraví, až bude klid a čas. Ještě jednou. Ukaz to ví. Ukaz. Ten to ví.